Byl jsem překvapený, protože si nemyslím, že úplně časté, nebo aspoň pokud vím, že sem chodí politici, takže určitě to bylo pro mě hezké, příjemné překvapení. A přiznám se, že jsem v posledním roce navíce neviděl vlastně show Reina Krause. Je to už pořad, který vím, že běží velkou dobu, ale přece jenom neměl jsem tolik času se vůbec dívat na televizi, takže bylo to příjemné, musím říct, a pan Kraus je velká osobnost. Tak můžu tušit, že se to asi bude týkat tématu, které samozřejmě se řeší od rána do večera, to je covid, ale možná i nějakých dalších věcí spojených s mým působením na ministerstvu zdravotnictví. No, to jste mě zaskočil, tak mě úplně nic nenapadá, no, tak spíše, jestli se pan Kraus bojí covidu. To je dnes taková velká věc, že každý má na to nějaký názor. Myslím si, že pro běžného člověka je to těžko uchopitelné. Nebo možná nebojí, ale co si vůbec o to myslí, protože samozřejmě myslím si, že hodně záleží také na tom, jak se vyjadřují lidé, kteří jsou známí, které veřejnost uznává, které veřejnost zná, protože ty názory pak samozřejmě jsou velmi důležité v mediálním prostoru a vidíme to dnes a denně, že těch názorů je celá řada a často se hodně liší a pro běžnou veřejnost je to trošku neuchopitelné a nepochopitelné. Takže bylo by dobře, aby lidé, kteří jsou známí a jsou to známé tváře a lidé jim důvěřují, co si myslím, že už je pan Kraus je ten typ osobnosti, tak možná by se také k tomu vyjádřili. Nemám trému, samozřejmě je to trošku něco jiného, než je člověk zvyklý účastnit se různých politických debat a rozhovorů. Těch určitě jsem zažil hodně v tom zejména posledním období, ale samozřejmě za celou dobu to jsem byl na ministerstvu zdravotnictví. Toto je přece jenom trošku něco jiného, jiný formát, pravděpodobně asi jiné otázky, takže jsem trošku zvědavý, asi to není tréma, ale spíš jsem zvědavý vlastně, jaké to bude a snad úplně nepropadnu.